Lidé se po uvolnění protikoronavirových opatření začínají vracet do restaurací, barů a kaváren a na jejich venkovní zahrádky. Podnikatelé v pohostinství zažili v posledních měsících těžké časy. Město Most proto nyní místním živnostníkům a firmám opět pomůže. Město Most vyšlo vstříc místním podnikatelům, a to tak, že jsme se rozhodli, že jim odpustíme nájem za předzahrádky a poplatek za zábor za veřejné prostranství. Je to vlastně další podpora v rámci té pandemie covidu a já jsem velmi rád, že podnikatelům takto ulevíme a ukážeme jim, že město za nimi stojí. O prominutí místního poplatku rozhodla Rada města Mostu. Roční nájemné u pozemků pronajatých za účelem předzahrádek bude činit symbolickou 1 korunu. Jde zhruba o 20 venkovních posezení. Podobně město postupovalo v případě snížení nájemného u nebytových prostor v době nouzového stavu. Podle vyjádření odboru investic se jedná o podporu malého rozsahu, nejde o veřejnou podporu.